žije folklor? Má ještě co říci dnešnímu člověku, aniž by byl jen uměle udržovanou národní tradicí? 35 let o to usilují generace muzikantů, zpěváků, tanečníků a choreografů Státního souboru písní a tanců v Praze. 2 dny jsme tu pozorovali práci skupiny tanečníků, 2 dny z mnoha, které svět diváků nevidí. Vytočím raz, 2, 3, 4. Renato, proč jste se dala na tohleto povolání? Tak protože mě to od malinka zajímalo a teďka mi to baví a doufám, že to budu dělat hodně dlouho, tohle povolání. Já jsem dělal původně společenský tanec, no ale nakonec mě tohle se jako připoutalo a líbí se mě to, tak to dělám pro tanec. A! Tak já jsem předtím dělal sportovní gymnastiku, tak nějak pohyb mě zajímal, tak jestli tancovat, jsem to chtěl zkusit a začalo mě to bavit. Nahoru oblouček fajfka, štrikovaný na patu, raz, dva, vykopnem, štrikovaný, štrikovaný, raz, dva, otočím. Kde mi plije, otevřu kolena víc. Nedávno mali 15 rokov a vybrali si svoje budoucí povolání. Sú žiakmi prvého ročníka špecializovanej triedy ľudového tanca, hudobnej a tanečnej školy v Prahe. Hodiny klasického baletu, ľudového a moderného tanca, akrobacie a hry na hudobný nástroj stoja v rade ďalších školských predmetov. Sú to hodiny Triny, ktorá ich bude sprevádzať v rokoch dospelosti ako profesionálnych tanečníkov štátneho súboru piesní a tancov. Prsty zad. A držím, pevnější. A natáčíme. Levá. Celou a půl otáčky, dva lehké přítupy. Levá. Pravá. Točím vlevo. A dva přítupy. Protože bych chtěla být potom profesionální jako tanečnice a bavilo mě tancovat. A proč tě baví ten lidový zrovna? Protože je to takový veselý. A vy, Renato? No, mně se taky líbí lidový tanec. Proč se tě líbí? Je to přirozený. Věra? Mně se to líbí víc než klasika, je to takový jako taky usměvavý, takový jako přirozený, no. No je to takový jako bezprostřední, že člověk jako se v tom jako vyřádí, by se dalo říct. Je to strašně fajn, když si člověk může zatancovat. Shoy boys.
lidový tanec se mě líbí třeba daleko víc ještě než klasika, mám k němu lepší vztah a ta práce mě velmi těší. Já mám tohle tancování hrozně rád. Já bych řekla, že při lidovém tanci si zatancuju stejně tak dobře třeba jako na diskotéce. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, dopředu, nahoru, šase a stop, stupni a zastavit. Způsob práce. Nevím, proč se mi líbí, dělám ho rád a asi bych nechtěl dělat nic jiného. Jsem moc šťastná, že mám možnost to dělat. To se nedá říct, je na to nejhezčí, nejhezčí všechno. Je to pomalý. Jada, da, pa, da, da, pam, pa, jada, da, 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 jada, da, da. Proč to dělám? Protože to práce je krásná, namáhavé, ale mám ji hrozně rád. Myslím o folkloru. Já si myslím, že folklor je krásná věc a že by bylo škoda, kdyby zanik. A proto to dělám rád a chtěl bych to dělat dál. Chtěl bych mu pomoct trošku. Jako každé umění vypovídá i folklor o radostech a bolestech života. A protože cítění člověka se ve svém základu nemění, vypovídá i o člověku dnešní doby. Těmto mladým lidem přináší ještě něco navíc. Radost z pohybu, radost z tvorby a radost z práce, která, posvěcena láskou, má svůj smysl.